Alô. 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 Jak je svět, dobrý. Nebo nic moc. Nebo. Alô. Zdravím Jirku. Zdravím Jirku. Jirka vyhrává první pozdrav. Zdravím Nikču. Nikču, vítej mezi námi. To byl asi nějaký takový rosto. Rozdivnělej, zase rozdivnělej. Tak snad dobrý. Zdravím, zdravím Vojtu. Pomalu vás tady vítám, hezky se tady. No. Hezky se tady slejzáme. Zdravím Vojtu, tak už je nás tady stovečka. Tak počkám, až bude třeba 150. Ještě se pojďme pozdravit. Haló. Zdravím Terku. Zdravím Martinku. Tak, výborně, já vás tady vítám u dalšího Juboxu. Dneska opět to bude obzvláštněné tím, že si řekneme nějaký nápovědy nebo nějaký vychytávky ke kočičímu tajemství, což je tajinka ukrytá vlastně v klipu, který jsem teďka zapomněl do popisku tohoto streamu, což je velká chyba. No to nevadí. Tak, zdravím Týnku, vítám vás tady. A protože první písnička je Mám doma kočku, tak je to písnička Mám doma kočku. Zdravím Katku a pojďme. Jednou mi drahá říká, miláčku, já chci kočku, já na to, že chci spíš psa. A jeli jsme pro kočku v útulku v Měcholupech. Mají dobrý výběr, zdá se. Kočky jsou zcela zdarma, jen očkování za 15. Po dlouhým vybírání, diskuzích a dvou hádkách. Jedno z koťátek je mně se vře můj prst ve svých drátkách. A volba byla jasná, má drahá slzy suší. Co si však vezem domů, to ani jeden z nás netuší. Mám doma kočku, mám Jira, je to skvělý kamarád. Jen od té doby, co ji znám, mám v ruce nohy samý šrám. Dávno už se nemazlí, žít s ní je pro zdraví fakt zlý. Každý den projdu terorem, mám nejspíš kočku s erorem. Prvních pár dnů soužití, vše vypadá nevinně. Koťátko v náručí svý a pak skalí půlku kuchyně. Prostě nic, co nečekáš, když útulek zaručí, že kočička se po pár týdnech na záchůdek naučí. Jenže pár měsíců je pryč, záchodce je prázdnotou, bytem špí příšerný smrad, za kočkou lítám s lopatou. Když si zkusím pomoct sám, na záchod ji přemístit, zvládne mi dlaně rozdrásat a ještě potřísnit. Mám doma kočku, mám ji rád, je to skvělý kamarád, jen od té doby, co ji znám, mám ruce, nohy, samej šrám. Dávno už se nemazlí, žít s ní je pro zdraví fakt zlý, každý den projdu terorem, mám nejspíš kočku s erorem. Za noc nejmín pětkrát okno otevřít jdu, pak v práci šéf se zeptá, proč tu tak pospalý přijdu, že občas hrdě nám tmou, donese zakouslou myš, poznáš až ráno, když se v torce myši v ústech spoučíš. Tak jsme si dobrovolně pořídili katastrofu, stálo nás to 1500 a jednu z brusu novou sofu. Koušeš krábe drása, no prostě je to krása, tváří se tak roztomile, zvlášť když se mi rejpe v žíle. Mám doma kočku, mám ji rád, je to skvělý kamarád, jen od té doby, co ji znám, mám ruce, nohy, samej šrám. Dávno už se nemazlí, žít s ní je pro zdraví fakt zlý, každý den projdu terorem, mám nejspíš kočku. Ráda dlouze sedá v okně a nebo ve dveřích, Bůh ví, proč nejradši v zimě, když venku padá sníh, když pak v bytě máme minus 20, tak nás zahřívá, aspoň pocit, že v tu chvíli naší krev neprolívá. Oh, mám doma kočku, mám ji rád, je to skvělý kamarád, je to tý doby, co ji znám, mám ruce, nohy, samej šrám, dávno už se nemazlí, žít s ní je pro zdraví fakt zlý, každý den projdu terorem, mám nejspíš kočku s terorem. Tak, ještě jednou vás tady vítám u našeho juboxu, tradičního, který už tak tradiční není, ale stále je pořád velmi tradiční. Dneska zároveň si řekneme jednu podle mě velkou, velkou nápovědu k takzvanému kočičímu tajemství, což je tajinka, která je ukrytá v novém klipu, který já jsem zapomněl dát do linku tohodle, do popisku tohle videa a furt se za to proklínám. Tak, ale prosím vás, teďka tady máme to štěstí, že tady máme, mezi námi vlastně hlavní aktérka
hlavní aktérka. Tak, hlavní aktérka klipu. Tak se zeptáme. Jestli máte nějaké dotazy tady na hlavní hvězdu vlastně posledního klipu, tak se můžete zeptat. Já se zatím zeptám tak. Tak slečno, co říkáte na své, na své, na své animované stvárnění? No, dobře. Co říkáte na, na počet shlídnutí a to, že jsme vlastně třetí nebo čtvrtý v trendech teďka? Co je na to? A tak to je silný názor. Kolik je, slečno, kolik vám je? Dobře, asi tají. Tak, co bychom se ještě zeptali? Víte, jaká je správná tajenka kočičího tajemství? Ha. Tak. Takhle to tady prosím mě probíhá za noc nejmín pětkrát. Tak, no. Ano, tak jsme slyšeli poměrně dost kontroverzní názory. Vlastně hlavní aktérky nového klipu Mám doma kočku. Napište mi, co se o ní myslíte. A zároveň mi pište, co byste chtěli zahrát. A nebo mi pište něco o té tajence, jestli vás něco zajímá třeba. Má teď umývací chvilku. Ano, je to tak. Je to tak. Je to velmi čisto. Já jsem fakt nějaký rozmazaný, nepřijde vám. No, dobrý. Je naštvaná, no. Pohádku bychom si mohli dát. Pohádku. A ještě prosím pěkně dáme si trošku agendu. Jo, teďka koncerty v pátek, Pardubice, pokračuje rivalové tour a v sobota Rychnov nad Kněžnou. Takže jestli jste prosím pěkně někdo z Rychnova nebo z Pardubic nebo z okolí, tak doufám, že se teďka uvidíme, protože to bude super. A dáme si pohádku, chcete pohádku, tak si dáme pohádku. Samozřejmě to nemůže jít bez filtru. Kouknu, jestli tady nějaký vytuněný filtříček pro pohádku, ty vole, tady jsou samý takový. Výborně. Takže pohádka. A kdo zná, tak zpívá. A kdo nezná, tak zpívat nemusí, ale kdo zná a nezpívá, tak si pak řekne o černý puntík. Rychnov sobota, Pardubice pátek. Za devatero horami, devatero řekami, za oceánem s devíti ropnými skvrnami, tam žije kdesi v lesích princezna jako poupě, co má místo království, pervity nový doupě, tu princeznu pro její závislost na koksu vrhli do vězení v královském detoxu, no a já budu první. Princ, co jí dostane ven, jsem rytíř bez brnění, jen za abstinenčním třesem. Petr Kaman má šedý puntík, řekl si o něj. Pokud se vám zelené fousy líbí, tak to tady zasolte třeba srdíčkama. Srdíčka jsou hezký. Do rance před cestou narvu ještě pár buchet s trávou, pak natáhnu dva pávy, zapiju to kávou, buďte tu všichni zdraví, já musím pro nevěstu, ještě zajdu do lékárny koupit perník na cestu. Přede mnou je teď štreka daleka, ale mě táhne vědomí, že na mě někde princezna čeká, ta nejhezčí z nejhezčích, která by hned nabídla mi svou otevřenou náruč s otevřenými žílami. Černý puntíky pro Hanze. Jdu cestou, necestou, řekou, neřekou, lesem, nelesem vynechávám, mi dech, netuším, kde jsem, z ničeho nic před sebou, zahlídnu v kapradí, kouzelnou babču s dědou, snad mi poradí, zdravím, brý den, staříci, kudy za princeznou, prej, že mi to řeknou, když jim dám jednu plíci, po chvíli přemýšlení, odpovídám, tak fajn, ale na uklidnění si ještě šlehnu pár laj. Puntík i pro Vaška Slavíka. Tak se
staříky se loučím a na cestu se vracím, operace proběhla bez větší komplikací, jenom tu a tam zvracím, oči mě strašně pálí, takže je mi vlastně stejně jako předtím, možná líp, a jdu dál jen za svou vyvolenou. Za psence nikotínu se mi nohy podlamujou v kolenou, ještě že sám v ranci mám nějaký energy drinky a buchty s halucinogenními účinky. Totálně vysílení, po dnech a týdnech dění jsem dorazil k detoxi, kačnímu zařízení, jen silou vůle hledám celu, ze které mám nejkrásnější z princezen, vás co nejrychleji zven, chválím Vojtu. Když najednou vidím, jak na mě z dálky mává, kdo si s modrým předloktím, to bude ta prava, ale s vysvobozením to nebude jenom tak, její komnatu střeží strašlivý drak hašiša. Dostaneš puntík, ale pochvalu. Totálně vysne. No, že jsem to pokazil. Takže Ivetko, beru si zpátky ten puntík. Neměj strach, lásko, já tý svůře už tě držím lekci, nebo já cně běžím k drakovi a tasím i někci. Jsem však konsternován, když na mě rozevře chtán, no ale v tu chvíli mě napadne geniální plán, jak uvolnit princeznu ze zajetí. A než bys řekl hašiš, ranec s buchtama mu do tlamy letí, má poslední naděje, drak zdá se nevnímá, kde je. Vypadl ti někdy text nikdy v životě. A za chvíli už se nepřítomně směje. Tak jsme se s princeznou přes okno políbili, ona vevnitř, já venku, oděrka na oděrku, tam za horami a za řekami, za oceánem s devíti ropnými skvrnami. Dneska mi to moc sluší, děkuji Míšo, je to tím, že mám tyto umělé vousy, i když působí, že jsou moje, tak je to pouze filter, bohužel. Tak, ještě jednou vás tady vítám u našeho žuboxu, jestli jste náhodou přišli pozdějc. Tak to vůbec nevadí, o nic jste nepřišli, jako vždy. Dneska si tady hrajeme nějaký songy, na konci vám řeknu jednu velkou nápovědu, takhle velkou, k tajence, jestli vás zajímá. Zároveň mám tady nový beďar. Napište mi, jestli je to beďar nebo opar tohle. Napište mi do komentářů. A během toho si dáme... Co si dáme? Něco na kytaru. Pro ukulele se mi nechce, tak pojďme něco na kytaru. Padá hvězda si dáme. Bude? Nebo kdybych dneska nevstal, schválně si to umím. Co by se asi stalo, kdybych dneska nevstal? Takže si k tomu dám nějaký filtřík. To byl takový hezký. Hele. Co by se asi stalo, kdybych dneska nevstal? Co pak by se jen mohlo dít? Řekl bych, že svět by se jen sotva točit přestal. Slunce svítit a muzika znít. Řekl bych, že Vietnamci by u nás ve večerce i dál prodávali modrý melí. Žáci by přísáhli paní učitelce, že o těch drogách v šatně nevěděli. Lidi by psali dál stupidní komentáře do diskuzí na internetu. Paradox je, že hlavně ti, co v potu tváře, sotva splodějí kloudnou větu. Co by se asi stalo, kdybych dneska nevstal? Co pak by se jen mohlo dít? Řekl bych, že svět by se jen sotva točit přestal. Slunce svítit a muzika zní. A reklamy by nám dál slibovaly, že nekoupit tu pánev je hřích. Řidiči MHD by pořád přivírali.
babičky ve dveřích. Tlouštík vztekal by se, že má špatný geny, že jeho váha nejde dolů, že dá si vždycky k trojitýmu meny, jenom dietní kolu. To je dost nechutnej filtr tohle. Co by se asi stalo, kdybych dneska nevstal? Co pak by se jen mohlo dít? Řekl bych, že svět by se jen sotva točit přestal. Slunce svítit a muzika znít. Modelka, co si vzala prachatýho strejce, by dál chtěla všechny přesvědčovat, že jí nejde o peníze, ona prej se do jeho očí měla zamilovat. Kluci s křelotem by dál disovali haters, točili knipy jak přes kopíráky. Je fakt, že zhlídnutí mají vždycky pořádnej trs. Možná bych to mohl zkusit taky. Co by se asi stalo, kdybych dneska nevstal? Co pak by se jen mohlo dít? Řekl bych, že svět by se jen sotva točit přestal. Slunce svítit a muzika znít. Naši celebrity by si přihustili ňadra monstrózními silikony. Kluci večer by pak o nich tajně snili a holky toužili bejt jako oni. Chudí lidi by dál hráli automaty, ať prohrájou to málo, co mají. A poslanci ti by si dál zvyšovali platy, ať ve sněmovně líp usínaj. Co by se asi stalo, kdybych dneska nevstal? Řekl bych, že svět by to zvlád. Teď navíc konečně můj budík zvonit přestal. Tak můžu zas klidně spát. Tak tohle je dost nechutný. Omlouvám se za tento filtr a zároveň vás tady všechny vítám. Tak jo, ještě jednou vás tady vítám u našeho Juboxu. Můžeme si shrnout zatím jenom takhle. Uděláme si takový jako mini contest, jo. Jestli budu mít velkou radost, že budete sdílet tenhle stream, a ten z vás, co bude sdílet tenhle stream, tak uděláme, já jsem to viděl nějakých youtuberů jako takových jako světových, že já teď takhle napíšu jako cedulku, že ten, kdo sdílete mín, že je Bůh, a takhle to tady před vám ukážu, a vy si můžete udělat print screen, a já si to dám třeba taky na své stories, a bude tam navždy, že ten člověk, který vyhrál, tak je Bůh. Je to zajímavý. Nebo to debilní. Napište mi. Tak. A plně nahrání nějaký song v novém Vyčíně. K Balcárku asi někdy zajedu. Proč ne? Proč ne? Sice jsem neodpověděl na otázku, ale to nevadí. Novinky. Novinku už tam mám poněkolikátý, tyjo. Tak jo. Tak buďme. Každý ráno vstanu, otevřu seznam, tam najdu, co neznám, a titulek hlásá smrt jednoho člověka, který ho snad čeká už jenom jediný spása, a z mrtvých vstání někde jinde, tam, kde mají nece, kterým jde zjistit po probuzení do dnešního dne něco jinýho, než kdo si zase nechal zvětšit dudy, někomu zase v senátu nadávali do pobudy, jaký chlápek se všim všudy zas propaguje přípravek, co podněcuje dámský pudy, a kdo se kde s kým vyspal místo někoho, kdo se na to chystal, a na čí vrub právě soud připsal rekordní nehodovost pražských magistrát. Dáram, dáram. Má hodně štěstí na zkoušce. Hlavní zpráva dne, nová česká mis, kdy si točila pis, ale to svotila pár, tak radši. Dotčená navčení odmítá se slovy, že prý tápe v cizích slovíčkách, no ale prej neudělá nic špatného, jenom každýho soutěžního porodce i z částí publika dostala na svou stranu díky obratnosti jazyka, tak to už je jiná liga. Tohle se mě netýká, tak radši jdu na face, teď budu dokola číst celý příští hodiny, co sviští hlavama mých přátel, jako třeba svět je zlej, jak vůbec někdo může být takovej, kdo mě zbaví duševní tíže. Toto
se líbí Pokáča, radši jdu číst, že si někdo nechal řečit dudy. Někomu zase v senátu nadávali do pobudy, nějaký chlápek se vším všudy. To zpropaguje přípravy, co pod něco je dámský pudy. A kdo se kde s kým vyspal, místo někoho, kdo se na to chystal. A na čí hru právě soud připsal rekordní nehodovost pražských magistrál. Ráram, ráram, tak radši rychle překliknu na online seznamku. Taky už jsem tam zkusil dát svý troufalý fotky, jak pózuju v koupelně obnažen. Taky už jsem... obnažen. No, mám 1000 nabídek, ale z toho ani jedna ženskýho pohlaví. No a pak píšu díky, nemám zájem, seš moc fajn, víš. No ale já jen nehledám tenhle typ vztahu. Zas nic. A tak hurá, zpátky na domovskou stránku s obrovskou záplavou zábavy, sportu, počasí, bulváru a dopravy, odkazů na záznamy slamistický popravy. No a pak poznáte ten slastnej moment, když pod video přidáte koment a až po zhlídnutí teprve dáte 4 hvězdy z 5, páč tam mohlo být víc krve. Hlavní, kdo si zase nechal zvětšit dudy, kdo komu zase v senátu nadával do pobudy, jaký chlápek se vším všudy, kdo zpropaguje přípravy, co podněcuje dámský pudy. A kdo se kde s kým vyspal, místo někoho, místo Pokáče, který se na to chystal. A na čí vrůst právě soud připsal rekordní, na čí vůrst právě soud připsal rekordní nehodou z pražské magistrálu. Tak. To bylo bezchybné písničké novinky. Prosím vás, mě tady zarazil komentář Elišky, že jí, její tatínek zakazuje koukat tady na filmy, protože má dělat matiku, což mě samozřejmě velmi trápí. Tak Eliško, nabíš, co berete v matice a vysvětlíme si to tady. Tak, a je nás tady 400. Hurá. Tak. Tak, jinak mezi tím třeba k tajence, jo. Než mi Eliška tady napíše, co berou v matice, abych na tomu tady všem vysvětlit. Tak, co máme zatím za nápovědy v kočičím tajemství, což je tajenka v klipu, který jsem měl dát do popisku tohle streamu, ale nedal a doteď se za to linčuju. Jsou tu písmenka, které jsou rozházené různě po klipu, když je najdete, aspoň složíte, tak máte pochvalu. Tak a je to 14 písmenek, dává to smysl, je to víc slov, a nemá to nic společného s fobií. To jsme si řekli, myslím, jak včera, nebo takhle. Tak, a na konci si řekneme ještě jednu docela velkou nápovědu. Tak, u Míši jsou to kvadratické lomené funkce, u Honzy parciální derivace, a změně se to 3 bludišťáky, nikdy. Vítáme i šumberského Berlusconiho, mistra Poláka, který nejenom že famózní muzikant, ale je to ještě famóznější umělec, jak s baskytarou, tak s dotacemi. Tak. Matiku ne, prosím. Tak. Mám vektory. Dobře, uděláme si lekci z vektoru. Ano, mám tady O2 papír. Máme vektor A. A vektor B. Tady na to asi nekoukejte. Tady máme vektor A a vektor B. Jestli pak víte, jak vypadá takzvaný vektorový součet. Součet těchto vektorů, vektor C, vypadá takto. A tady na to nekoukujte. Tak napište mi, kdo se teď cítí osvícen a kdo se cítí, že už to věděl a ví to každý. Tak, a mě přijde, že Eliška nám tady furt nechce napsat, co má v té matice. No nic, tak já vám třeba z té matiky řeknu ještě něco a dáme si poslední bizničku a půjdem domů. Tak, co bychom si ještě tak dali z matiky? Já mám tam nějaký takový kvízek. Dáme si jednoduchý, ano, jednoduchá matematika. Nepíše tuška, tak si neuděláme jednoduchou matematiku. Tak. Zkusíme, ano, velmi jednoduchou matematiku. Tak, pojďme. Ježiš, tady mi to ujelo celý. A, to se omlouvám. Tak. Kolik je A na druhou, to celé na třetí? A na druhou, to celé na třetí. To je velmi jednoduché. Úplný základ. Kdo to nedá, nemá tady co dělat.
Ne, to samozřejmě ne, ale měl by se trošku stydět. Tak, kolik je A na druhou, to celé na třetí? Tak, a my si dáme písničku nějakou krátkou. Tak, a nebo ne, nebo... Víte co, rovnou si možná řekneme tu nápovědu, tý tajemce, a dáme si poslední song, a pak se... Tak, Eliška správně píše... všichni píšou A na šestou, jediná Eliška píše, tak to nechápu. Ano, tak já se možná nevím Eliščinu taťkovi, že by by rád, aby strávila něco svatý matice celý to. Až dáme si, já vám řeknu tu nápovědu, pojďme, tajenka, řeknu vám tu velkou nápovědu, kterou tady slibuju dneska celý den. A pak se přesuneme na Insta, že jestli máte Insta, tak honem tam, a jestli nemáte Insta, honem založit Insta a honem tam. Tak pojďme. A tu tajenku, tu nápovědu vám řeknu, až mi tady někdo z vás napíše, jsem napjatej jako tajenky. Nebo napnutej. Tak, až mi někdo z vás napíše, jsem napnutý jako trenky, tak vám řeknu nápovědu. Tak, víte, vás tady zachránil, je napjatý jako trenky a ta nápověda je, že... Ještě jednou si schrneme teda všechny nápovědy, co mám, jo? Je to 14 písmen, je to víc slov, dává to smysl, až to vyruštíte, tak vám bude jasný, že to je ono. Dává to smysl k tomu klipu, k tomu songu. A ta velká nápověda, co vám dneska chci říct, je to, že si k těm písmenům nesmíte přidávat žádnou diakritiku. Čili dlouhý, nebo ň, nebo ť, nic takového. Ty písmena, jak tam jsou, tak musí být použitý tak, jak jsou. Ale no tak, no. Tak, a měli jsme tady krásný požadavek. Měli jsme tady krásný požadavek na písničku Spinkej, kterou já vám zahraju velmi rád. Ale nežíc musím naladit tady UK, i když nemám čím. Tak moment. Tak někdo tady píše zmatené názory, někdo tady píše cože na tu nápovědu, nevím, jestli to bylo nepochopitelné, tak ještě jednou, nemůže tam být třeba, když jste našli A, tak z toho nemůžete udělat A. Když jste našli E, nemůžete z toho udělat E. Když jste našli E, nemůžete z toho udělat E záč, je to prostě E, je to E. My si dáme teda poslední song a pak se přesuneme, prosím vás, tajenky jako mafie dole bohem. Napište mi, co to znamená mafie dole bohem. Ta tajenka má naprosto jasný smysl v souvislosti s klipem. Co má mafie dole bohem společného s klipem? No, teď mlčíte. Tak. Dáme si poslední song, bude to Spinkej, uděláte tam nějaký hezký spací filtr a pak si přemístíme hodem na Insta, jo, a tam to zase proberem všechno, tak pojďme. No, to je nádhera. Tak pojďme. Každej to chválí, to já, když si ulevím na jednání. Šéf mě hned ven vyhání. A pojďme srdíčko na závěr. Ráno i po och, rubkáš si sladce, děláš tím radost otci i matce. To já, když si ustelu v kanceláři,
šéf se dost blbě tváří a budí mě spinkej, spinkej, spinkej dál. Víš, co já bych za to dal, abych mohl spát jako ty a nemusel do rachoty. Když řveš jak sirena, máma tě hladí a my ostatní lžem, že nám tvůj řev nevadí. Já zvýšil hlas na šéfa, už je to rok, dodnes zkoumá můj stav psycholog. Tak užívej život, dokud se škvrně, nezlob svou mámu a nestrať se v Brně. Já budu tvůj strejda, co spraví ti komp, nebo pro holku ze třídy napíše song, ale autorský práva si nechám. Spinkej, spinkej, spinkej dál, víš, co já bych za to dal, abych mohl spát jako ty a nemusel do rachoty. Spinkej, spinkej, spinkej dál, víš, co já bych za to dal, abych mohl spát jako ty a nemusel do rachoty. Tak děkuji moc a pojďme hodem na Insta. A zase někdy. Respektive za pár vteřin na Insta.